Vám je, jestli se smím zeptat. Oni prej, že jsem absolutně v pořádku a trpím jako zvíře. Prosím tě, zpamatuj se. Chceš ničit mě, ty bys mě nejraději šoupla do nějakého ústavu, ty! Jsem vám přišla říct, že vás miluju. Že ty teď budeš šlápota. Panička jako ty, na to nikdy mít nebudu, rozumíš? To tvoje tati nemůže, to nepustíš. A jestli jo, tak rozhodně nekuj tady. Lidi, kteří se bojí umří, se bojí i žít. Lidi jako my by měli psát knihy. O nás, o lidem. Já mu na tebe čekat, nebo co? Když si nikdo neměl strach, že umřeš,